nový tým a chystáme se na nový závod. Jediné, co nemáme, jsou peníze. A o ty žádáme. Plaveme, jezdíme na kole, lezeme po stěnách, běháme po lese. Jsme statní muži a statné ženy a chceme vaši přízeň. Koho? My jsme začali vodou už při porodu. Maminka nás hodila rovnou do vody, tam jsme vyfasovali pádla a šli jsme do toho. Od té doby jsme na vodě, jsme dvojčata a jsme synchronizovaní. Tímhle za mladá brácha prašil po hlavě. Otevřánky boli a zítra s tím udělám pořádný peře. Zítra se chystám podat velký výkon. Hrozně ráda šlapu, koupila jsem si takový šlapací bodky na to. Hrozně ráda se potím, takže takový materiál, ten je úplně ideální. A hrozně ráda dosahuju vrcholků. To je úplně nejlepší. Pozor, když uslyšíte takhle cinkání, to není klekánice, ani nejde pan Lorenz. To jdu já, mě nezastaví žádná skála, žádný kopec, žádná hora. Lezu, abych žil a jmenuji se Standa Kotlina. A nyní náš tým v číslech. Něco pro vás. Máme za sebou nejméně 20 juniorských, velmi tuhých, velmi extrémních závodů. Ale to je naše věc. Něco pro vás. Opět Merida, Husky, Autor, Litex. To vám určitě něco říká. Ale teď vám napovím. Po prvním místě na minulém ročním závodu Merida 20% zisky nahoru. Autor 30% zisky nahoru. Klimatex až 50%. To my je děláme. My víme, že budeme první. A co vy? Víte, o kolik procent chcete zvýhnout vaše prodeje? Jmenuji se Lenka. Odmala. My poprvé, co mi naši ukázali buzolu, ji nosím pořád sebou. Pořád ji mám na krku. Já běhám orientační běh, je to odmala prostě něco, co mě zapálilo. Je potřeba do toho vložit srdce a rychlé nohy. A to nejlepší na závěr. Jmenuji se Pusinka a jsem hvězdou vašich reklamních letáků.